Tak dámy a pánové, já budu rychlý, abyste měli čas na otázky. Takže já zaprvé řeknu, jak tady o tom mluvila předsedkyně Alena Schillerová, že tato vláda nepřichází s některými pozitivními věcmi nebo věcmi, které trápí lidi, tak já už tady dneska asi po šesté nebo po sedmé budu navrhovat zařazení bodu, který bude řešit krátkodobé ubytování, problematiku krátkodobého ubytování zejména v centru hlavního města Prahy. A budeme pozorovat, jestli po šesté nebo po sedmé vládní koalice toto podpoří, zvláště před komunálními volbami. A pokud jde o milostivé léto, to má být zařazeno zítra ve 12 hodin. Já jsem rád, že toto je naopak příklad tak, jak by měla fungovat spolupráce mezi koalicí a opozicí. Připomínám, že to vlastně zrcadlově opačně, že milostivé léto jedna vzniklo v momentě, kdy my jsme byli v koalici a já byl koaliční poslanec a Marek Výborný byl opoziční poslanec. Teď se to vyměnilo. Přicházíme s milostivým létem 2, který vylepšuje ty věci, které se staly problematickým v tom milostivém létu 1. A já tady zmíním dvě věci. Za prvé, že se tam explicitně zdůrazní u zdravotních pojišťoven, že penále je součástí příslušenství, nikoli jistiny. A pro exekutory, že se dává limit 15 dnů na to, aby odpověděli na dotazy dlužníků, protože se stávalo, že těm exekutorům to trvalo dlouho. Můj pozměňovací návrh, který byl součástí, jinak to budeme schvalovat v rámci 90, já jsem rád, že to tam ministerstvo spravedlnosti zapsalo, je to, že v případě, že ten exekutor neodpoví do 15 dnů, tak o ty dny, o který se zpozdí, se prodlužuje milostivé léto. Takže ono bude od 1. září do 30. listopadu, ale v momentě, kdy ten exekutor odpoví pozdě, tak bude mít vlastně pohyblivý konec. Tak já doufám, že to těm lidem pomůže, máme dostatek času, aby jsme to nějakým způsobem komunikovali na veřejnost a aby se to dozvědělo co nejvíce dlužníků. Děkuju.